přírody. A současně proto, že vlastně jsme hledali místo, kde taky bychom je, měli je, už je míní lidí, něco říkali, že se bude opravdu námořníci, protože někdo jede a kde je krásná příroda, tak z toho logicky samozřejmě vypustil přesun na sever, Skandinávii. Já jsem byla velmi překvapená, když jsem kousíček od Sognefjordu. Jo, vidíš, oni si tam museli vozit. Ty policajti, teda, když jsem slyšel, co oni taky, oni na tom jsou podobně jako my. Žárovky se kupujou. No. Na svý, no to je jako to bylo v Rusku, že tamhle piloti vojenských letadel někde přistáli a šli do potoka chytat ryby, aby se nažrali.